sobotu 20. května se na fotbalovém hřišti uskutečnilo mistrovské utkání, ve kterém fotbal klub Kralupy hostil SK Kladno. Kralupští fotbalisté svedli s favorizovanými hosty postupujícími do České fotbalové ligy statečný boj. Přesto po prvním poločase prohrávali 0-1. Ve druhém poločase, jenže naše kamera, se obraz hry příliš nezměnil. Hosté byli odvážnější, domácí bojovali ze všech sil. V 78. minutě po druhé a naposledy skorovali ho a zvýšili tak své vedení na 0-2. Zasloužil se o to Bohuslav Strnadel. Hosté svou úlohu v zápase splnili, domácí při troše štěstí mohli mít i bod.